Ahoj, dneska si dáme zlehka trénink ramen, pak k tomu možná přidáme nějaký tricá. No a jelikož se nám sortiment od Extrafitu rozšiřuje, tak už musíme nosit po báglech. Tak před tréninkem si určitě dám minerály. Amigo to máme po tréninku. Pak si dáme kreatin. Zapijeme to Helnoxem. Pak je dobrý tomu dát nějaké arginin ještě, aby jsme tomu trošku zvedli grády. A vitamin E jako antioxidant. Je výborný, nebo doporučuje se ho dávat před tréninkem. A ještě si vycucnem BCAčka. Tím asi začnu. Jelikož nejsem žádný drobek, tak si tam těch odměrek dáme 3. Důležité je si nejdřív připravit pití a pak si cpat tabletky do pusy. Při opačném pořadí si může stát, že mám třeba kapsle praskne a není to nejlepší. Aječko jedno. Pak tu máme minerály, tak jedno. Arginin přiměřeně. A kreatin taky podle nálady. Můžeme jít na to. We'll be right back.
tam máme novinku Amigo, takže tam nasypu. A se dávku není přiměřeně. A jde se růst.